indiánská. My máme vlastně tu kovbojskou s pracovním názvem, ale co už, tak ono to vystihuje v podstatě to, jak někteří z nás žijeme a jak to vlastně máme. Že to Yeah.
skladatelem. No, je. Já jsem chtěla jenom rozloučit a pozvat všichni, kdo tady jsou. Tak nám se stala jedna taková věc, kapele, včera se kluci vsadili, jestli teda Narmo udělá ten výkřik. Tak nám teda dneska Honzík poběží nahý před louku. Přes kterou louku ještě? Já to asi nechám takhle otevřený. Jo, dobře. Úplně jako tady. Jo, takže nějakou louku vyberte a pak to tam ještě poznáme. Dobře, takže to byli Straw Hat. A i s početným fanklubem. Heja, heja, heja. Heja, heja, heja. Tak jo, děkujeme fanklubu, děkujeme taky, klidně zůstaňte, ale teď to, ne, už zas.